Takže zdraví vás Dubice ze tu dalšího videa a tentokrát to bude video pro fanoušky hokeje, jelikož dnes se podíváme na zápas NHL, no a bude to zápas o tuto krásnou trofej Stanley Cup, je tady, no a v něm se utkají dva týmy, ve kterém vlastně, nebo v tomhle, v této soutěži celkově jako v NHL teda se dostal do finále všech týmů a mezi dva nejlepší týmy se teda dostal Boston Bruins a proti ním nastoupí celek, který byl na začátku, nebo skoro na konci sezóny úplně jeden z těch nejhorších, ale nakonec to dotáhl až do finále FA Cupu a myslím si, že v případě výhry by to pro ně byla pohádka, ale přece jenom si myslím, že hodně lidí tu bude fandit Bostonu stejně jako já a taky to Bostonu bude přát, no a to je samozřejmě St. Louis Blues. S tím, že teda nebudu to zdržovat, nějak extra se v tom tady nevyznám, takže jdeme vlastně dopředu a nebudem to nějak extra zdržovat. Vybereme teda tady Boston, který bude hrát versus vlastně St. Louis Blues, jak už bylo víckrát zmíněno. Je škoda, že pro mě jakožto fanouška Calgary se tam Calgary nedostalo, ale přece jenom sezónu měli dobrou, takže aspoň jako útěcha by to mohlo vlastně fungovat nebo být, jelikož nehráli hráči Calgary až tak špatný hokej, ale prostě nevyšlo to, protože vyhořeli stejně jako Tampa Bay ve playoff. S tím, že teda ve finále playoff, jak už bylo tady víckrát řečeno, se utkají dneska dva celky a to bude právě tady Boston a St. Louis. Vybereme rychle drezy a nebudem to zdržovat, půjdeme vlastně na zápas, který já si dneska odkomentuji. A po mistrovství světa to bude hodně zajímavý, že se kouknu i vlastně do NHL. A jako, když se tak jakože nad tím zamyslím, tak si myslím, že to bude zajímavý komentovat celkově ty hráče, když polovinu z nich ani neznám, takže to budu jenom rychle číst určitě podle toho, co uvidím pod hráči, jakožto jmenovku, nebo myslím, že to je nad hráči, ale teď si nejsem jistý, jestli to je pod hráči nebo nad hráči, ale samozřejmě asi nám to nějak extra vadit nebude. Bostonu, ať už dáme jakýkoliv dresy, tak vidíte, že tam mají vlastně tu značku toho Stanley Cupu, což má i to vlastně pravděpodobně Tarasenko, nebo prostě hráč St. Louis na pravém vlastně na pravém hrudníku. Hra na hrudníku, ale na pravé straně samozřejmě už jsem tady zase řekl hovadinu, ale tak nevadí, aspoň se snad zasmějete, ale to asi spíše ne, jelikož dneska tu bude boj. Tady vidíme už jenom krásný vlastně pohled na St. Louis, mimochodem je dost zajímavý, že v NHL vlastně 19, ale celkově myslím, že i v 15 minimálně, kterou jsem hrál jako poslední NHL ze série, tak je hodně zajímavý, že tam jsou vlastně tyhle ty záběry, ať už tyhle těch komentátorů reálně, anebo záběry vlastně z toho daného města, což je super. A myslím si, že by to mohli klidně přidat i do FIFA, že pro fanoušky fotbalu by to bylo taky hodně zajímavý sledovat, ale co se týče fanoušků hokeje, tak nebudu je tady nějak vlastně nějakým způsobem obeznámovat o tom, jak vlastně FIFA nefunguje na rozdíl od právě NHL. Ale teď už se vrátíme teda k zápasu, kde nastoupíme teda na stadionu St. Louis. No a vidíme, že většina míst je obsazena právě hráči, teda fanoušky samozřejmě St. Louis, tady hvězdní hráč, pravděpodobně Maron, samozřejmě jak říkám, nesleduju NHL, takže nevím, jak tenhle ten hráč bude hrát. Samozřejmě teď už ale zpátky vlastně do brankoviště, no a v bráně teda St. Louis bude Jordan Binnington a na druhé straně skvělý golman finský Tuukka Rask, který Bostonu vychytal vlastně ten postup do finále Stanley Cupu a myslím si, že určitě nejenom ten postup by pro něj byl úspěch, myslím si, že Boston oproti St. Louis si myslím, že bude mířit spíše pro tu výhru v tom Stanley Cupu, že ten Boston to prostě chce a dosvědčují to i tímhletím vyhraným vhazováním, takže pro ně je to jenom dobrá zpráva, tady může hrát McMavity. Bude se tady ještě přidávat před bránu, ale výborný první zákrok golmana, tady Binnington podržel St. Louis a bude držet určitě ještě nadále, stejně jako tento ten kotouč, který má v lapačce. No a
Maroon číslo 7 zatím do hry ještě nezasáhl, myslím, nebo teď šel určitě na střídačku, ale to si nejsem jistý, tady uvidíme jenom vhazování a Patrice Bergeron prohrává, wow, takže jdeme teda dopředu, OK, tady pozor, Heinen, výborně, Binnington, samozřejmě, jestli bych teda, kdybych pravděpodobně, což se asi stane, řekl špatně jména některých hráčů, tak to prosím omluvte, ale tak snad vám to popřípadě nebude vadit, kdybych něco poklábosil. Tady na vhazování jde teda hráč Bostonu se St. Louis, no ale vyhrálo opět St. Louis vhazování, tak jo. Pozor, tady tahle ta šance, ale výborně tu Karas pokryl, zdálo se mi to maskou, že to tam vlastně pochytal, po případě ramenem, to tam chvilkama vypadalo, ale tak jako tak tenhle ten finský golman to skvěle vyčapal a může teda Bostonu dodat trošku té jistoty, kterou mimochodem na straně St. Louis určitě dává golman Binnington, který stále drží vlastně neuvěřitelně St. Louis svými zákroky. Tady ovšem pozor na vhazování, které vyhrává Boston a tím pádem může do útoku. Pozor, tady výborná střela. Pozor, tady velká šance na druhé straně. 5 minut před koncem, kdy vlastně se hrálo jenom tak jakože sklepávačky o golmany a tak celkově se teda dostal St. Louis do hodně velké šance, to samé se dostal vlastně i Boston, no a opět skvělý golmani dneska drží své celky a můžu jenom potvrdit, že 5 minut před koncem první třetiny, to vypadá spíš jako taktický boj, ale pořád se hraje skvěle. OK, tak tady minutu před koncem, wow, ten čas docela utek, takže bude zajímavý teda sledovat posledních 30 sekund týhletý vlastně první třetiny. Tady výborně se tam dostal Bergeron po krásný přihrávce jednoho ze svých spoluhráčů. Tady může hrát 2 sekundy před koncem, jeden z hráč z modré čáry mohl vypálit, ale výborným zákrokem St. Louis podržel opět Binnington, který bude teda s číslem 50 chytat tohleto finále. Pokud se mu teda samozřejmě více věcí nepodaří, tak by taky mohl být, nebo taky mohl být střídán za golmana, který je na střídečce, ale tak nebudeme mu to nějak extra přát. Já přeju obou dvou celkům stejně, jelikož favorita tady úplně nemám, jak jsem říkal akorát na začátku, že to budu trošku víc přát Bostonu kvůli tomu Pastrňákovi s Krejčím, protože když už nejeli na to mistrovství, tak vlastně jediný důvod pro ně byl vyhrát Stanley Cup a doufám, že se jim to podaří aspoň. Tady ještě pár zajímavějších šancí zápasu, ale zatím, když už se do nějakých šance hráči, ať už St. Louis nebo vlastně Bostonu dostali, tak skvěle je podrželi právě brankaři a Binnington ten byl u většiny šancí dneska, konkrétně zneškodnil už 9 střel, na straně St. Louis to byly pouhé 3 střely, takže je o hodně víc jako vidět ta převaha Bostonu podle mě a v tuto chvíli asi nehraje úplně roli to, jestli se hraje na domácí půdě, protože i vlastně na hrací ploše St. Louis Boston hraje fakt kvalitní hokej a myslím si, že by jim to mohlo vydržet, třeba Chara tady teď zrovna může hrát. Pojď, tady výborně, opět Binnington podržel, no a wow, tady sice pozadu k bráně, asi šanci si úplně hráči Bostonu nevytvoří, ale šance tak jako tak, tady wow, pozor na to. OK, tak teď už jsem byl trošku víc vlastně fanouškovsky unesen, jelikož, jak říkám, já tomu Bostonu trošku víc přeju, ale nemělo by se to na mě jako komentátorovi tohle zápasu projevit, což se bohužel stává. No a Bostonu to přeju docela dost, jelikož těch šancí si vytváří strašně moc, takže i tak jako tak si myslím, že pokud by tenhle zápas nedali, pozor, wow. Tady velká šance i na druhé straně. St. Louis asi chtělo dokázat Bostonu, že taky dokáže zaútočit a potrápit tu Kuraska, který dneska s docela pěknou helmou, kterou má brankařskou s medvědem, drží všechny mini šance St. Louis na úzdě a chytá. Tady pozor, výborně tam narazil na mantinel jeden z hráčů Bostonu, no a tohle už si ale hráči Bostonu neuhlídali. A podle mě nezaslouženě St. Louis ve druhé třetině jde do vedení.
5 minut a 40 sekund před koncem druhé třetiny teda St. Louis v čele se svojí druhou formací, myslím, nevím, Zach Sanford, myslím, dával tady ten backendový gol a tohle si myslím, že byla chyba určitě Tuki Raska, že šel doprava a pak už jenom backendem to měl docela jednoduchý Zach. No a ještě tady jednou euforie fanoušků. Myslím si, že jsou určitě popravdě rádi, protože Sanford dává teda gól na 1-0 pro St. Louis a to je určitě super zpráva a St. Louis je blíž ke Stanley Cupu v tuhle chvíli o jeden gól. No a tady wow, Boston. Tak jo, 40 sekund do konce. No ale ani z téhleté šance se teda nic nestane. No a ve finále Stanley Cupu 10 sekund, už ani ne, do konce může Chara zaútočit, tady velká šance v podobě přihrávky před bránu, kde už by prakticky byla číslo 14 osamocená, nebo hráč s číslem 14 by byl osamocen a mohl by dávat do brány, ale to se nestalo. No a Pietrangelo a spol teda nad Zdenkem Chárou mohou dále být trošku v té pohodě víc, protože tady ještě jednou se můžeme trošku kouknout na rekapitulaci druhé třetiny, kde těch pár šancí si St. Louis vytvořilo, ale byly pouze asi dvě nebo tři, co si tak pamatuju, a hned z nich dokázali vytvořit fakt neuvěřitelné nervy na straně Bostonu, nebo spíš prostě vynervovat Boston. Když se koukneme na ty šance, tak byly fakt velký. Tady vidíme ještě jednu statistiku gólů, na kterou vede St. Louis a na střely. Wow, takže jak jsem říkal, St. Louis si vytvořilo pouhé 3 střely i v druhé třetině, takže nejsou úplně produktivní a pro změnu Boston si vytvořil 4, což je určitě oproti jejich první třetině méně. Ale tahle druhá třetina byla asi z obou stran, když se tak jakože na to podíváme statisticky, trošku slabější, takže doufejme, že do třetí třetiny, poslední třetiny předvedou oba dva celky skvělej hokej dopředu, protože to bychom chtěli vidět samé ty protiútoky. Tak jo, tady pozor na Ryana O'Reillyho, ale výborně ho vychytal tu Karask, ještě jednou může chytat tady od modré čáry. Tady velká šance Bostonu, pozor na to. Tady se otvírá velký prostor, nebo tam byla doslova a do písmene díra, když to řeknu takhle. Nebo ulice, dálnice, něco v tom smyslu, protože to, jak si to tady teď v tuhle chvíli krásně vykombinovali hráči Bostonu ze strany na stranu a pak do středu, kde měl jeden z obránců velkou šanci překonat tady právě Jordana Binningtona, který dneska svými zákroky opravdu drží velkou šanci na zisk Stanley Cupu právě v St. Louis, kde by to hráči ocenili úplně nejvíc, jelikož hrajou doma. Mimochodem, myslím, že se odehrál jeden zápas, který vyhrál Boston, takže budeme v realitě moc ještě určitě sledovat. Tady pozor, velká šance, 13 tam měla, 2 minuty před koncem, velkou šanci. A teď je vidět, že po tom gólu si Boston řekl, prostě třetí třetina, mají 2 minuty do konce a potřebují ten gól dát. Tady mimochodem krásná animace, pozor na to, tohleto ani v jedné ze sportovních her pravděpodobně od EA není, tohleto zajímavost, a to je asi jenom v NHL. Wow, tohle je pěkný určitě, jak ten Stanleyho pohár vyndají. Wow, tohle mě docela potěšilo na srdíčku, že to vypadá pěkně a že v průběhu zápasu to tady ještě daj, ty 2 minuty před koncem. Tady Zdenochara, tady pozor, chybí už jenom minuta do konce a velká šance. Wow, Boston teda pravděpodobně tenhle ten zápas ještě dorovná a minutu před koncem neuvěřitelně tam udělal Binnington po skvělých zákrokách chybu a vyrazil čistě před sebe, to už si pak hráč Bostonu převzal. No, tak tohle bude ještě boj. Charlie Coyle, nebo Coyle, tady můžeme vidět, že střelil ten gól na 1-1. No, Binnington asi cítí na sobě tu vinu, protože tady prostě podle mě to měl, jako ono se to jednoduše řekne, ale to, že to vyrazil před sebe, ho stálo ten gól. Tohle je škoda určitě pro St. Louis, protože věděli, že ten jeden gól byl určitě z nebe, doslova, protože nehráli skvělej hokej oproti Bostonu, který hrál fakt výborně dopředu i dozadu. A myslím si, že ten Boston si to za ten předvedený výkon určitě zaslouží. Mimochodem chtěl jsem
už asi v nějaký pátý minutě nebo něco takového, vlastně v té třetí třetině, pět minut před koncem, samozřejmě říct něco o té realitě, kde Boston odehrál, myslím, že jeden zápas, možná i druhý teď v tuhle chvíli, to nevím, ale vím, že ten první vyhrál vlastně Boston, takže mají vlastně blíž k tomu Stanleyovýho poháru, já to budu vydávat přibližně před tím druhým zápasem, třetím zápasem, já to úplně nesleduju, nemám na to čas samozřejmě ve 3 hodiny ráno sledovat ten zápas. Ale bude to zajímavý, pište vaše názory do komentářů, kdo si myslíte, že tuto tu sérii vyhraje. Ovšem, tady to vypadá na prodloužení. Tarasenko výborným zákrokem před koncem třetí třetiny podržel tu Karask šance Bosnu, protože tenhle gol, kdyby Tarasenko vstřelil, tak St. Louis může slavit a myslím si, že všichni hráči vlastně by ze střídačky najeli na led a nezajímalo by je úplně nebo nic by mě prakticky nezajímalo, protože by prostě vjeli na hřiště a neřešili by sirénu, protože gól sekundu před koncem, myslím si, že by se mohlo slavit, ale to se teda nestalo. No a po téhle té trefě si myslím, že hráči ani fanoušci St. Louis nemůžou být nadšení, že u nich doma zrovna se bude hrát playoff, který asi pravděpodobně vyhraje Boston podle těch statistik a celkově i předvedené hry, a proto si myslím, že hráči St. Louis cítí, že pokud nezapnou do playoff, teda do prodloužení samozřejmě, pardon, takže je to bude stát ten pohár, který tam krásně vystavovali. Ještě jednou na statistiky se můžeme kouknout. St. Louis poprvé přestřílel Boston, wow, tak to jsem ani nezaznamenal úplně, jako mně se pocitově spíše zdálo, že Boston je ten celek, který je určitě lepší, ale tady už jenom samozřejmě před začátkem prodloužení pohled na fanoušky, který jsou absolutně, ale absolutně vynervovaní, jelikož jsme mohli vidět hlavně fanoušky St. Louis, no a jdeme. Tak tady zrovna můžou hrát hráči Bergeron, výborně, Binnington zase podržel šance St. Louis. Tak jo, Tarasenko, tady je to pod sebe, výbor, wow, tak tady měl Tukarask opravdu na mále, jinak taky musím připomenout, že prodloužení se hraje celých 20 minut jako jedna třetina, takže dá se říct, že hrajeme čtvrtou třetinu, i když je to samozřejmě nesmysl. OK. Bude se teda teď vhazovat samozřejmě před Tukou Raskem, který tam měl určitě na mále od golu. Tak tady velká úniková šance, no a je to tady. Boston vyhrává Stanley Cup po téhleté ráně v prodloužení. Tenhle ten zápas měl prakticky všechno. No a Boston je teda ten celek, který se může radovat. Tuka Rask slaví a pro změnu tady Binnington může chudák se jenom u slaviček vlastně svíjet, protože Boston je právě ten celek, který tenhle rok zvedne Stanleyův pohár nad hlavu. A hráči St. Louis vědí, že doma měli vyhrát, protože je to určitě zápas, který fanoušky nenadchne. A teď budou odcházet smutní ze stadionu, což určitě nechtěli, ale celkově si spíš myslím, že smutní budou odcházet hlavně hráči, kteří měli na dosah úplnou senzaci v podobě toho, že by vyhráli Stanleyův pohár jakožto jeden z nejhorších týmů NHL, to by určitě je mohlo vlastně nabudit do dalších sezon, ale ukázalo se, že lepší celek a prakticky asi nejlepší celek playoff, což je Boston, dokázal teda zvítězit nad St. Louis a může teda teď jenom popřát vlastně, nebo potřást s rukama spolu protihráčů a může trošku jim dát tu čest. Ovšem tady zajímavá cena pro Davida Krejčího jakožto nejužitečnějšího hráče playoff, tuhle tu cenu upřímně vidím dost pravděpodobně poprvé a jak říkáme, hokej, nebo spíš NHL než hokej nesleduji tolik. Ovšem, tady už je ta trofej, kterou jsme mohli vidět ve třetí třetině a bude to ta trofej, kterou si Zdeno Chara jako kapitán Bostonu zvedne jako první. Tady ještě fotky před samotným převzetím téhleté krásné trofeje. Už jenom vidíme dvoumetrového kapitána Bostonu Zdena Charu se číslem 33, jak zvedne Stanleyův pohár nad hlavu a bude to za chvíli, no a v tuhle tu chvíli to teda zvedne tenhle ten krásný pohár. No a gratulace přilétá právě tady z České republiky do Bostonu,
protože právě Zdeno Chára, David Krejčí, Tukarask, David Pastrňák, Patrice Bergeron, Claude Marchand, nebo myslím, že to je Claude samozřejmě, za to se omlouvám, že jsem si nedokázal vzpomenout na jeho přesný jméno, ale tak to je jedno, prostě všichni tyhleti hráči dokázali teda Boston dostat na ten vysněný vrchol a opět teda hráči můžou zvednout Stanleyův pohár nad hlavu a můžou se těšit z téhleté trofeje. Určitě následujících pár minut tady už jenom se divím, že vlastně fanoušci St. Louis zůstávají na stadionu, že si to musí jakožto fanoušci prohraného týmu vysledovat, protože já být fanouškem, tak tohle to asi vidět nechci, jak tým soupeře přebere tu trofej a zvedá ji nad hlavou. Být zase na jednu stranu fanouškem Bostonu, přijet si do St. Louis a prostě vidět ty fanoušky, tak je to určitě dobrý pocit, ale myslím si, že tohle chvíli je asi nejdůležitější to, že Boston je teda podle NHL predikce na tento rok předurčený k tomu, aby vyhrál tuhletu trofej Stanleyova poháru. Nejlepším hráčem byl zvolen Johansson, za ním Sanford a samozřejmě Binnington, jak říkám, ten prostě podržel dneska St. Louis, ale ne dostatečně na to, aby vyhráli teda Stanley Cup. Ukončíme zápas, půjdeme do toho hlavního menu Stanley Cupu. Takže já si myslím, že je to hodně zajímavá predikce, která si myslím, že by se i klidně mohla stát. Hodně lidí podle mě bude fandit teda Bostonu stejně jako já. No a hlavně asi kvůli tomu Davidovi Pastrňákovi a Krejčímu, ale víceméně se dá říct, že celkově i ten Boston je mi sympatičtější. A ono, když vyhraje nejhorší tým NHL ještě v lednu, když byl nejhorší St. Louis, aby vyhrál pak playoff, tak by to bylo docela divný, ale tak to asi řešit nebudeme. V tuhle chvíli už budu řešit jenom to, jestli se vám tohle video hodně speciální z playoff NHL líbilo. Samozřejmě pokud ano, můžete zanechat like, byl bych rád ovšem i za komentář nějaký a samozřejmě za vaše predikce, kdo si myslíte, že vyhraje Stanley Cup. Jak říkám, podle mě to bude Boston, podle NHL to taktéž bude Boston a podle vás to už nechám čistě jenom na vás, koho napíšete jako vašeho favorita do komentářů. Samozřejmě byl bych rád samozřejmě i za nějaký ten odběr, protože vaše podpora je neuvěřitelná a kdybyste v tom pokračovali i nadále, byl bych neuvěřitelně překvapen. Ovšem, nejenom odběry jsou důležité, pokud jste tady nový, pro vás důležitý jsou i notifikace, abyste byli u každého videa první. OK, už to nebudu zdržovat, ode mě už je to teda oficiálně vše, NHL predikci na letošní playoff máme za sebou a vy už budete mít před sebou jenom další moje videa, který snad zhlídnete a uvidíme se snad teda i u nich. Takže čau.